Čau to lidi, tady je Michal a Zekir. Čau tě. A vítám vás u 12. dílu naší survival série. Je to náš klasický survival, kde nepoužíváme žádné mody, hacky, ani cheaty a... Tak jo, což ještě takhle na úvod něco říct, nebo můžeme jít rovnou ukázat, co jsme nahrali za kamerou. Můžeme jistě ukázat. Jo, vy jste si toho už pravděpodobně všimli, že poslední díl vyšel od tohohle videa poměrně nedávno a jak vidíte, tak jsme trošku pracovali na domě. Mezitím od posledního dílu, kdy jsme byli hledat tu vesnici, jsme potom natočili ještě jedno video, ale tam jsme v podstatě nic neudělali, tam akorát Zeky tam je postavil nahoře tu věžičku a jinak jsme se celou dobu mlátili, takže bylo to 40 minut a udělali jsme velký kulový, postavili jsme tam akorát tamhle tu věž, takže jsem se rozhodl, že to video nevydám, že to bylo o ničem. Takže vlastně ještě o jedno patro je to zvětšený ten barák. Vlastně tam to horní patro tam nebylo, Zekir postavil tu věž. A nevím, tady si postavil střechu. Tak to asi můžeme jít ukázat, jak to vypadá zevnitř, ne? Mhm. Tak jo. Čili já si pouštím stopky, dneska máme sobotu 11. července, půl čtvrtý odpoledne skoro, 15.23, takže... A co v dnešní budeme, co v dnešním díle budeme dělat, Zekir, řekneš to? Tady ta Zekirová malá komůrka. Co je vidět zvenku, ale to tady vypadá, tady je balkónek, když to půjdu ukázat. Ta komorka tam nemá být, to za to, to je jedno. Tady, balkónek, já se možná upgradenem. Tak co tam chceš udělat? Nic. Jaký balkón? Ne. Tady už jsme v té věži, tohle patro, tady to patro je nový, tady už je vlastně potom nahoře střecha. A teďka tady už je ta věž, takže tady se jde nahoru po schodech, to jsem stavěl já. Vlastně taky jenom, au, co děláš? A tady jsme na věži, tady vidíte střechu. Nakonec jsme tam udělali takhle prochop, že by to nevyšlo, a bylo by to ještě vyšší než ta věž. Teď by to mělo být do špičky ze střecha, tím jak je to velký. Ale je odsud pěkný výhled, jo. Mně do dálky, já se malinko zvětším tu render distance. Já mám na 8. Nemusím zvětšovat. Tak jo. A v dnešní díle teda půjdeme do branch mineu. Půjdeme zase branch mineovat, čili přemluvil jsem Zekir, aby teda zase natáčel, že zase v rohu videa budete mít Zekirův pohled a můžete sledovat, co on všechno nachází. Takže... Je, torčky. Máš torčky? Mám. Tak počkej, jak já se ještě vezmu. Jsou tu nějaký torčky? Ne. To nic. Tady nejsou. Tady též nejsou, čili já se ještě nějaký dodělám, takže dřevo. Dělat tyčky a nějaký kou, třeba kou. Tady si takhle vezmu dva bloky. Opracovat. Výborně, tak. Ty už jsi dole? Mhm. Tak čekej. Ale to se můžeš do branch mine, že to je jaskyně akurát, takže za to musím trošku to. Však to jsme minulé předělávali, ne, když jsme tam šli. Tak je, můžu skákat dolů? Jako je dropu? Aaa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 
Tak ty jdeš tady tím směrem? Tak já půjdu třeba... Minule jsem šel tady tudy. Tak já třeba půjdu úplně na druhou stranu. Já půjdu tady také naproti tobě. Což je tady ta chodba. A dneska si prostě dáváme za cíl najít diamanty, protože nemám ani jeden diamant. Já už mám dia. Fakt? Mhm. Ty vole. Jeden. Dobře dva. Ty. Vidíš? Vyplácí se, když točíš. Tři. Asi to přináší štěstí. Čtyři. Ty vole. Tak dobrý, máme na krumpáč. Ještě jeden. Je. Tak třeba ještě najdeš, ty. To vypadá, že budeš mít dneska štěstí. No. Já zatím jenom kopu kámen. No to je těž dost. Co našel? Co? Kameň. Aha. Už jsem si myslel, že to tam máš. No. On našel kámen. To tady mám dost. Když tak budeme dělat kamenný krumpáč, až nám dojde i železo. Já mám ještě 6 při sebe železa. Já mám 3. A rychle se může přepálit. Teda jestli nějaký najdu, to ještě jsem našel ani kou. Aha, další jeskyně. Máš jeskyní? A je osvícená? Ne. Železo, výborně, konečně jsem taky něco našel.
Aha, tu je branch mají další. Jo? Který? Ten tvůj? Nevím. Tak Aha, to tam vidíš, je jestli to. to je nějak vedle tebe. No, tam si ještě tě vidím. O, našel jsem štěrk. To je. On by se ve 4 dí. Ty jo, ještě. A redstone mám. Aha, železo. Já mám redstone. Bude se hodit. No, What the redstone. fuck? Počkej. What? Já jsem vykopal kámen a mě vypadl kámen, i když nemám silk touch. A? Se to spravilo asi. A To říkám, bylo. normálně vypadnu kámen, i když nemám silk touch. Prostě mi vypadnul takový ten hladký připálený shooter. No, nebo se ti to laguje. Ten server. Právě když se pám přestavovat, tak vidím, že to byla akorát chybí jedna čárka, že mám plno, že... Ty máš jednu a já mám plné. Já jsem skočil do lávy. Fakt? Zase? Ještě taky, že to je ta samá, který si skočil tenkrát. Nevím. Jsem tam spadl Máš do vodu? lávy. Hej. Kolik ti to Tyhle. ubralo? Mám pouku. Ojej, je sama no ještě. A já jsem si Orel. tyho nedodělal brnění, ty vodě. Se mohu se potom přepálit Irona, udělat si aspoň... Bodky nemám. A če spojit i kalhoty, mě oba dva umíraj. Jediný, co mám plný, je ta helma. Já mám plnou helmu a... Chestplate a... Tak tak jsme se dodali minule. Ve videu, který vy nikdy neuvidíte, protože už jsem ho smazal. Ale. A pro mě praskne první krumpáč. Jaký jsou teďka třeba biom? Furt v savaně. A já. Taková jedna savana velká. No, mě tuším, že tady tím směrem kudy jdu já, tak to je zrovna, jak tam vede dozadu. Podíváme se na biom. A mám kou, výborně, že mám na přepálení železa, když tak. A redstone hnedka za ním. To je dobré. Když ne. Já chci ten redstone, já chci všechny redstone z celého tohoto světa. Na čo? Na projekty. Časem budeme dělat automatickou wheat farmu, ať máme nějaký stále přísun jídla. A železo, výborně, další železo mám. Furt chleba jak Pedro. Co? Furt chleba jak Pedro. No co? Já jsem si postavil kravín v survival, tak jsem taky jedl furt chleba, protože mi to vždycky dalo tak dva taky chlebů, jsem z toho vždycky měl s tými wheat farmy po updateu. Takže jako... A on ten chleba to je něco jako pečený kuřata, že? To je docela dobrý. A tady ještě uhlí. A než takhle do začátku si každý postaví víc farmu, ale to je výhodný ta víc farma. Máš to stálý, stačí to se to jenom zasadit a vlastně se o to nemusíš už starat, nemusíš tam dožít. Prostě to samo. A jako robíme na vodu nebo na světlo? Co? Ako automaticky na vodu či světlo? Jak světlo? No, že keď sa zhasne, no tak to sa to vysadí. Asi vodu, to je. Jednodušší. A prasnul mě tam jeden krumpáč, co jsem nějak, že já přesprojuju na druhej. Železa naproti sobě a v chodbě redstone, to je dobrý. Železa postěna a redstone na zeli. Pěkný. No a chtěl bych najít nějakou kejvku. Na čo? My tam to bude víc, tam je toho víc odhalenýho. Už tě nevidím. Já jsem teda to zabočil trošku, ale to bylo hoje. Jo. No, ani já těba. Jsi moc daleko. Skoro mám malou render distance. No, já mám na 8 a stejně tě nevidím. Možná, že kdyby jsem zapnul víc, tak bych tě viděl, ale... To já, nechci, a to z já jednoho mám prostého 30 důvodu. FPS a 2 chunks updates, teraz jeden. 11, 15. Já mám jeden chunk update, 37 FPS a 8 render distance. Kamo. A mám další redstonek. To tady je hodně redstone v této chodbě. Podezřele moc.
Já jsem si skopnul torč. Tak dneska se celý díl budeme branchminovat, že diamanty fakt potřebujeme. Někdo už má 12 v díle třeba půl stacku diamantů a my máme teprve 4. Já jsme měli to někde to já. Taky dost diamantů, ale prostě kam se podělili? Já časom natáčím tom survival bez zvuku. Tam v třetím dílu jsem mal 40 dia. Za díl. No. Já jsem vůbec nechápal, kam. Prostě dia, dobro, ďalšie dia, v pohode tretie, o, už, no. Ale ja som prišiel 40, ty vole. Si z neho ty stránky z toho vystřihnúť a nechať si ty videá. Si nechce, nech s těmi diamanty. A na památku. Ale kolik mám toho železa? 25, to už mě na dodělání brnění stačí. A mám jeskyni. Teče tu voda, je tu nějaký štěrk. Redstone, voda, láva. Jdu to povejt. Tak a co pak to je za tady tím je zaš to potom ten home plugin. Home? Mhm. A co, tak spíš dáme warpy. Jo, ne, do té lávy ne. A, zombík. A jsem, a mám trhlinu. Jsem nějaký velký docela trhlině. Počkej, já toho zombíka schodím do té lávy. Čekej. Kámo, umřeš. Nemělá zpráva. Jseš mrtvej. On už je dávno mrtvý, ten zombík. Já jsem tady teďka pod jedním podkopal bloky a spadnu do lávy. On bude druhýkrát mrtvý. Aha, já mám trhlinu, to je objeveno. Ne, to není opuštěný důl, ten ta hlína tak divně vypadala. Já myslím, že hodně dřevo, ale to byla hlína v týtně. Tady je koul a tady je konec trhliny? Ano. Konec trhliny. Hm, už se vymení hojná dřevo. Tak v týtně to tak vypadalo. Měl takový podobný odstín. Ale chápeš, všetka hojná bylo dřevo. Jo. Nevadí. To se musel kácet žádný stromy. Chybička se vodila. Já se dojím, protože už nemůžu ani sprintovat. A když by tady na mě něco zadu skočilo. Tak jsem aspoň rychle doplnil HPčka, teda jsem si těch kuřat možná vzal málo. Já jsem si měl vzít ty krávy tam, co tam byly. To je velká trhlina, tady je další železo. Já budu teďka těžit všechno železo, že já si ještě tak potom přepálím a udělám si brnko. Nový. Kdyby jsme toho železa nemali dost. No nevím, že mám u sebe tři, to mě nestačí ani na boty. Na krompač. No a ten jo. Tak za chvilku mě praskne i ten druhý už. Takže no, počkej, že odkud jsem vylezl, abych si to zapamatoval, kde jsem vylez. Jel tu. Takže já si tady tak dám kolem toho točky, a jak věděl, že prostě tady jsem vylez a jdu zpátky pro ten to. Zlato. Máš? No. Výborně. Kurňa, to jsem přesně věděl, že pod tím byla láva. Pod tím redstonem. Oho, a tahle láva mě tady celkem znervózně, to přemýšlím jak ji zastavit. Děveč. Oj, to tady úplně takový, to je jak jedna dvojková trhina, prostě voda občas teče a prostě dno plný lávy. To je prostě jak trhina z těch původních Minecraftů. Já přemýšlím jak zastavit tady tu lávu, tam je železo. To je toho, je to těž musí být toliko, a jsem ho nechce kopat. Ty vojo, tady to je velký a tam to možná teče, ale ne, neteče to z povrchu, ta voda, škoda. Jaký jsem tady úrovni? 11, jak by mohli být dia v té trhlině. Hmm, bychom potom ještě radši kopat na tu 16, tam jsou to dia viac. To znamená by viac poschodovat tu, ten branch mine. Jo, můžem, klidně. Ty 16 jsou viac prostě ty dia. Jo, já jsem slyšel, že na nejvíc je tam ve 12. No zase to, nebo tam nahoře byl creeper. Aha, mě se to seklo, ty vole. Hra dobre. Nebo server? Co se ti zaklo? No tak server to by som aj nehlásil. To je samozrejmosť. Ale zatiaľ ide. Zaklo sa asi iba dvakrát, čo sme sa pripojili. Ne, urážej. Než sa seklo ani jedno. No dobře, jednou sa seklo. No. Ešte sa mi seklo, keď si ešte nebol pripojený.
Já mám ten kou, tak já si tady takhle dám torčku. Já prostě tam párkrát kopnem a hned dia. No, no. Víš, tak jsi měl X-ray. Tak mohli bychom si tady postavit X-ray. Vlastně jedna sedmička, že tady ještě funguje. A redstone walky už máme. Je iron. Já si asi udělám pec teďka už a rovnou si to přepálím, dokud mám ještě jakžtaž klid. Jo, tady to potřebuji zastavit tu vodu, ta voda mi tady celkem vadí. Ta tady to je hustá trhlina, ale není moc velká. Jako a... No, nejsou tady ještě nějaký jeskyňky. Tam je nahoře to ještě svítí a možná bude druhá. Kaž? No, tam je asi druhá trhlina ještě. No nic, dokud mám klid, takže dřevo, krafták, udělat pec a přepalujeme. Kolik máme železa? 38. Jaký máš level? 11 už. A neměl jsem žádný, když jsem začínal. No Vůbec. a já mám 11, tě jsem nemohl žádný. Takže tohle, železo přepálit a chvilku čekám. Zatím se jdu podat tamhle dozadu. Prav? Počkat, co vlastně dělám, když můžu dělat takhle. Hlava, plav. Ne, voda. Uda. Já i tak vůbec stavím tu lávu, aby jsem to ani náhodou nezahučel. Bav. Na co dělám? Pošlej ve stavu, už to můžu utnout Máme takhle. boys rod? A klid. Nevíš? Netuším. By se Takhle mohli jsme tam. byli já. Tenkrát to tam byli blazeová, ale netuším, jestli se nám nějakýho povedlo zabít. By se mu robil ty poušny, by jsme si urobili. Jo. By jsme robili Stranger až na Creeperu. O, tady je to. O, tady jsem asi. Teď jsem si to hezky obešel, podle mě. Ukáž. Do prdele, co to je? Skeleton. A creeper. A zombík. A další trhy na hustý. Jak si Nebouchej. to uží? Dobrý, zabil jsem skeletona, mám šíp, jsem v pohodě. Vítací výbor. Ty vole, fakt jo, teďka jsem se úplně lek, já jsem prostě šla. Tu tady to hustá trhlina. To je hustá Zľaknúť sa kiska. niečoho v Minecrafte. To som ešte nepočul. Co? A dobré, ja som sa zľakol. Raz ten pavok za mnou. Takže, já nevím, můžu odkopat, tady to můžu. Jo, tady jsem teďka tady v té trhně, jasně, tady jsou dvě trhliny vedle nad sebou, jakoby. Jako když jdou přes kříž, přes sebe. Jú, čte, zlato škoda. Já se vrátím pro to železo, jestli už je přepálený. Je, Tady to chcem zlato. osvítím. 12 teprve. No nic, tak už aspoň z toho. Ještě jeden diamant chcem. Takže uděláme si bodky, protože ty nemám už vůbec. No nevím, já krompir by som nerobil, by som robil enchanting skôr. No, Chápeš, tam si uděláme... je železné oenchantíš. Rhino Jasně. Fortune 3. Jeden den, no a vlastně dvě na most, takže na meč, ale to by jsem asi nechal. Takže tady to můžu vyhodit, tady ty legíny, stejně jako že vyhodím chestplateu, tady do lávy někde poblíž. A prostě budu King of Pop. Co? Nic se ti Nebudu. nelíbí? No. Co? King of Pop. Co, můžu mít nějakou svoji hlášku? Ne, ze zadu. No vidíš, ty jich máš tolik a mě nedovolíš ani jednu. Jsi King. zdaj. Vidíte, zase na mě zlý. Ticho. Teď je zase zakryzlý na gora. Protože mi Ne. nic nepovolí. Já jsem nepadl, že nemůžeš. Pojď Tak jo, aspoň tady to to už si... také. Jo, říkal jsem, že se ti to nelíbí. No, no ne, že A to ti bylo tak je to. naznačení toho, ať to neříkám, takže nemůžu. Ale můžeš. Si vymyšle. Ale, já to uslyšel. Myslím si, že když se ptáš, že jsem úplně hluchý. Já to slyším. Počkej, si tam malo citlu z mikrofonu. Ne, nic nedáš. To tady prokypuje ta láva, to mě děsně vadí. Já se tady lávy bojím. Tady je dopis. Žbu. Začíná noc. No, to se k tomu taky hodí, takže tady hodíme kobel, zastavíme jednu vodu. To a tady ta hustá kývka, počkej, ho ti vyskrýnu. F2, ne, takhle. Nechci. F2,
Dostaneš potom ještě Nechci. stejně screeny z toho. Nechci. No, asi to vyscreenu aspoň pro sebe. Se pozem na video tu tam a bude spomalit tvojimi screenmi. A krompač prdeli. No. Tak jo, zastavíme druhou vodu, to tady je hodně obsidianu. Zastav, ty vám tam teče ještě třetí. Odkud tečeš? Z prdele. Dalo by se tak říct. Přitom ta skinka jak vypadá. Tyvo, tam ještě něco je. To prdele. Co? Já tady prostě odkopnu bloky, než to, co tady stojí na obsidianu a zrovna pod tím štrem je láva, ale do toho zajdu. To se potom pozří na video. Šikovný si. Tady teče láva, takže tady to si odkopu, tohle tady poleju, honem ještě nám něco sestřelí. Stop. Dobré. Za to, takže zastavujeme lávu. Protože to za to chci. To za to bude moje ještě dneska. Co tam je nahoře? Nic, dobrý. Jen to ještě dneska? A jo, ještě dneska to za to bude moje. Další za to. Hodně velká je. To podle. Zekir. Nebude tvoje dneska. Oh. Tam ne, tam to radši poleju, než nám rychle něco zestřelí. Já si bojím, že mě tady furt přijde za skeleton a ten mě odstřelí jdou. Ha, kick by go, victory is on kick by an operator, ha? To je operator, ha? Já jsem si myslel, že spadnul server a on tam vůbec kickne. No, ale vypadalo to tak, furt dobrý a najednou prostě černá obrazovka. Tady vezmu to za to. Kolik mám na krumpáče ještě? 8, takže to ještě vyjde. O, 9. 10. No, ne, 8, ale 9, obaj nulka se počítá. No. A už prasknul. Lhalák je, míč nepadá. Mně to padá všechno, takže... Aha. Zekir, já jsem si to přečet. Já jsem si to přečet. Dobrý, já už nebo... Co si zničil torčku? Teď jsou lagy, že teďka nic nepadá, dobrý. Kde mě padá? Velký kněhon. Zekir. Čo je, teď někdo? Ne, fakt nic, než ty. Ale železo. Toho... Za uhlím bylo železo. 59. Ne, fakt, pojď už teďka normálně hrát. Nehraje. Noč. Zlato. Taky? Kolik ho už máš? 13. Ne, 10. Ha. A to určitě bude další. Co? 59 železa. Já... Co kdy mám železo? 34 plus samozřejmě něco přepáleného, já jsem vlastně chtěl ty... O, a tam už jsem byl, tady ta samá trhlina, teďka jsem jakoby nahoře. V patře. Ne, to prdá voda blbá. Má mě schodí dolů do ty trhliny, no prostě. To jak jsem diamant, já jsem ještě nič pořádně našel. Ani lápis. Pavouk. Viděl jsem tě, vylez. Creeper. Přetě doj pavouk. Počkej, to creeper se střelím lukem, šíp mám. O, už je po mně. A já už nic nemám, sakra. Moc. Jeden pavouk. Dobrý, nebouch. Projedem pavouk, tady je ještě creeper, kde je ten pavouk? A tam je, dva pavouci. Tak pojďte chlapci, jeden po druhým. Jeden mrtvej. Druhý mrtvej. Ještě někdo? Ještě někdo si chce zahrávat s Gorem? Co? Vylezte, šmejdi. Aha, tam nejdu, tam je tma. A už jim ještě někdo se chce zahrát s Gorem. Tak 10 creeper by teraz vyšuchil. Tak bych sem použil jednoduchý trik, protože... co jsem to chtěl, ty torčky. Protože mám hnedka vedle bloky. O, z těch torčí jsem si udělal... No, oni se budou hodit. Zlato. Pojď na to. A to stojí za to. Zlato. Ne, Gravel, ne, ty nie, fuj, štětka. Vypadni. Torč. Tak, konec, výborně, tady byli ti pavouci. Tak jo, takže já to jdu vytěžit. No a prosím, takhle měly být všechny jeskyně, prostě ne moc dlouhý a po chvilce končit. Vím, že tam bylo uhuje, ale už se po něho nevracím. Proč?
Nevím, se mi nechce. Doufám, že teraz je počuť mixer. Malinko, mám něco bylo slyšet. Překladu pro ty, co to neslyšeli, tak říkal, do prdela mě z toho mrdne. Já mám tak, kdyby nikdo neslyšel. Já jsem to slyšel pěkně. Čistě hezky. Ty vole. No, to slyšeli všichni, co se stalo, si někam zaučil. Ty vole. Já mě pokoukám pát. Se někam zaučil. Ne, můžem si robit i já. Tak mě to jedno, kolik máš? 4. Jeden zbyde. Ne, já si hod topik. Kde je to železo? Všude po jeskyni, stačí jenom hledat. Ty vole. Fuj. Já jsem zatímal, kdy spadl. Kamo, ale já mám te 4 tě. Chceš podnout ke mně? Počkej, kat. Počkej, já to vyřeším. Chceš vedle? Aha. Počkej. Chceš... Teraz nevím. Chceš úplně v prdeli, ne? No, lebo to se nějak bugu a já tam teraz nic nevidím okolo sebe. A furt tě to zabíjí. Nevím. Tak jestli chceš, tak já tě portnu k sobě. No, no, portnu tě k sobě a potom, já nevím jak to udělat. A potom to projdeme tady spolu jedině. A můžeš, co? Ty vole. Tak mám tě portnu k sobě? No tak jo, já jsem odpojený, chápeš? Němčí. No dobře, tak já se to napíšu, ty se připojíš a já tě hnedka portnu. Mhm, aspoň zovnem při tebe, keď už. No, 18 hodně lidí. Top. Můžem se připojit? Jo. No tak 3, 2, 1, 5. Portnul jsem tě. Jsi tu? Joj. Proč jsi tu ještě jedno? Ne, já jsem už tu a mám okolo sebe čierno všade. Dobre. Jsi tu? No hej, ale teraz ako já tě nevidím, takže počkej. A tu jsi výborně. Tvoje. Tady bude tady ta trhlina a tam vzadu je potom ta druhá, jak teče ta láva vzadu. No já jsem zase naspět tam. Tak, tady takhle když půjdeš dolů, tak se dostaneš tam k obsidianu. Počkej, já tě vám zavedu. Dolů, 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 teďka přes ten obsidian. Škvírkou, jseš v trhlině, dozadu. Tady takhle kolem lávy, tam skočíš do ty tady. A železo a lápis. Jo, tak já to potom vezmu. Tady skočíš. Do prdele, co to bylo? Něco mě trefilo. Creeper. Creeper. A mě něco trefilo ze zemí. A tady máš branch mine. Tady jak jsou ty torčiky. A mě tam něco trefilo, či já tam jdu zpátky. Počkej. No tu a dozadu běž furt. Tady bys měl někde najít branch mine. Počkej. No tu je. O kurňa, skeleton, já jsem ho vůbec neviděl. Dobré, a tu je branch mine. Za tebou. Já se vrátím do toho mojho. OK. Já jdu zpátky tam nahoru, protože tam mě něco odstřelilo a málo mě to zabilo, takže opatrně. Málo mě totiž odstřelilo do té lávy, proto nemám rád lávu. Tak co chlapci, kde jste? Co mě tady odstřeloval? Vy jste hoši. Je to celkem dálka, že se chvilku projdeš. No jsem v tom mojom branch mine. Už jdem tam. Tak já věř, sprintuje, mám mezerník ještě. Jo. Tak ale i tak jsem kopal, mě přišlo, jsem kopal docela dlouho. No a já. Jsem se dostal do té trhliny. A už ho bolí ruka a musím se dojet zase. To je dobrý, že tady je hodně obsidianu, je to jenom jeden blok vysoký, takže tady by si potom dobře těžil. Já jdu zpátky tam nahoru, nebo já projdu tu trhlinu nejdřív. Heavy metal. Ty vole, to je rychlost. Jú, já jsem zapomněl sebrat tu vodu. A už jsem tu. Mám ježovězko. Se mi už tu pálí. Našel stupec. A kam prostě víš, že jsem tam položil vodu, ale já jsem něco okolo sebe. Ty ďalšie, tu prdele stup. Už si nikam nezaučil, doufám. Ne, aha, to je ta voda. Pojadil hned. Marha jedna. Redstone,
tady je voda, tak já ji zastavím, protože mě tady neskutečně vadí. Ty Plev vole, nahoru. že shorím tam, no tak má asi... To je 4 Kurňa, skeleton! Ty vole, on byl v té vodě. No prdele. Tráni ty hajzle. Počkej, on spadne do té lávy. Ne, nespadne do lávy, to je hajzo. Spadni kuňa do té lávy, hej, prostě on musí stát na té půlce bloku. Jo, dobrý je v lávě. Hej, hihi, cípne. Už je po něm. Doufám, že už tam teďka na mě nahoře nic u té vody nečeká. Ty a dobře jsem se toho skeleto nalek. Prostě jak jsem viděl jenom tu koženou helmu. Takže jsem plácnu trošku, ať je něco vidět. A plavu nahoru. A to je rychlost, jo. To je velká rychlost. Tak je ucpat a dolů. O, málo jsem se netrefil. Tady je ten redstone, tady poliju tu lávu. Vidíš, mohli bychom potom ještě natáčet? Co? Ještě jsme potom mohli natáčet? Netuším. To oproti sebe, co hrajeme. To je... Ty je pasce. Jo, a jo, vidíš, to jsme vlastně říkali, to natočíme potom druhý den. To bylo, to jsme stavili kdy, to už bylo předevčírem, ne? Tyhle je tom... Ty vole, ten čas letí. Tam něco svítí, tam byla asi lávo. Ne, tady jsou točky, jasně, tady jsem byl. Ne, jsem to sobě. Nechcem. To jsem tady, jak jsem tě teďka v sobě portoval. A je lak. Vyhodím pár s takovou koblou. Jo, koblu máme dost, to máme tuším plnou dvojčestu. Jo, držím shift a tak iba kopem, ty vole. Ty se bojíš? A tady vyhodím tu poškozenou chestplateu a leginy do lávy. A lávu zacpu. A ten šutr si vezmu. Tak jo, že trhujeme jakoby to dno. Ne, voda. Kde? Tu. No lepší než láva. Tak. Takže já teďka jdu na druhou stranu, tady byl ten napis a železo. Já jí docela rád stopnu tady tu lávu. Já si tady trošku bojím. Tak to jsem rád, že jsem našel tyhle tady trhliny, to bylo pěkný. A tráva tady dokonce roste v trhlině. Co? Tráva. A já si už to chápu. Dobré. Ty vole, zombie. Zase. No a co, ještě tak už to mám v příkazech ten port. Takže teďka už to nemusím psát. Ale ne, to byl zombík. No a věk mu se, kdyby si zase někam zaučil. Jsem měl připravený meč. Musím jít tam dozadu? Musím asi co? Jestli takhle postavíme to leto, vezmu to železo. To je další zombík. Nebude tam spawn? Za mnou. A by mohl být spawn, když je tam tolik. Začali bylo dva, já to ještě normálně. Kdyby tě nepríde horda, no tak... Hodně, že je hovno počujem. Tak si jsou zvuky. No. Co by s tím můžu poradit? To tady je velký. Tam tu vodu, co s tím? Já to nepočám, tu dvě místnosti vedle je mixer. No, já ho slyším. Tam něco dozadu je, ne, tam jsem vlastně byl, tam nic nebylo. Ale jsem tak, no tam jsem nebyl. Už jsem tam. Či já mám ty trhliny asi prozkoumaný, obě dvě. Skočím tam? Skočím tam hezky. Tady se skopu dolů. Ten krafták, ale to jsem vzal dobrý. Takže, kde budu pokračovat? Já budu kopat tady tudy, já se vrátím zpátky a budu kopat tam. Tady. A tady jsem. Jo, to jsem přišel tady vlastně, dobrý. Dobré. OK. Takže já jdu kopat dál. Tady když narazím na tu trhlinu. Ano, říkaj, slyšíme se? Já jsem motnutý. Jo. Tady mám železo. Torčku, jdeme dál.
Dia. Další? Kolik? Nevím, to bylo skvělé, tam jsem ho musel specifikovat. Se tu zavřem, aby to nič nepřišlo do dětí. A. No, takže toto... To je ten mixer, zkusíš jak trošku malinko zastavit mikrofon. To ani tak slyšet, nebo upravit tu citlivost. Jako neříkej, to budeš mi někat celou okrem úta. Takže tak potom třeba nabíjí do A chatu. teraz. Už je to dobré. No, takže nějaké Kouříš tam turecké fakt? slovníky, no a diamantíky. Jeden v Jeden, podstatě. Oh, diamonds. Secure dva, achievement. iba dvě. Dva. A máme to jak... to je vlastně hezké, to je dobře, já našel jsem jeskyni. To je teda nudné. Uhnutá láva. Redstone, zlato. Poleju lávu. Doufám, že nic nepřijde rozdat. Snad ne. Nemuselo by. A Vyrazit kam, to. jak jsem ješel po té dia, tak tam prostě skeleton po mě strál a mě se, ode mě se jako kdyby ten šip odrazil. Superman. To odráží šípy jeho rukou. A tam je zombík, tam je květka. No, pak spadni do lavy. O, tady je hodně lávy. Polejt. A dva zombici. Tady jsem říkal takový rumce, je tady mrtě lávy. Nějaký kol, To nějaký iron. Co jsou pak? debili. Tu byla lava, oni se z ním prešli. A XP si nemám. To je jedno. Expo bude dost stěžení, já mám třeba už 19 level. A 21. Ty máš třeba víc kovu. Tady vezmu ten redstone, nebo zkusím spíš vzít. O, tady jsem se teďka prokopal do nějaký jeskyně. A prasknu mě krumpáč zase. Už ten třetí už mě prasknu. Kolik mám železa? Jedno, sakra. Musíme dát přepálit. Takže nějaký kol, nějaký iron, potřebuji dvě železa, zatím dobro svítím. Tak skeletonik si myslel o sebe a švela. Železo za to. Další trhlina. Hustý. O! Oh! Je, to jsou blbý. Tady byly dva skeletoni, stáli u lávy a ten jeden toho druhého do té lávy se střelil. Ty jsou blbý. Je, skeleton creeper. Šajze. Šest traktor. Šajze arbajch. Spíš. Bouchni creeper, nebo vlastně spíš nebouchej, dobrý. Nebouchnu. Tyjo. Tak to bude hustý, jak já si ho proknumpáč. Říkal jsem, tady potřebuji krafták. A máme zase jeden šíp, výborně, tak to si potom půl na toho druhého skeletona. Už mi želízko, ještě jedno. Výborně. Děláme si dva krumpáče. Tyčky, kde mám tyčky? Já už nemám tyčky. Děláme tyčky. Šest je traktor. Dva krumpáče a pomaličku mi dochází místo v inventáři, pomalu ale jistě. No, Je to vyhodím když tak kosti, vyhodím zkažený maso. trošku začáme. 30 minut, tak dáme ještě chvilku. Já chci trošku aspoň projít teďka tu kivku, tady tu trhlinu, co jsem našel. Ale Pojde. ta je fakt hustá. Co ten skeleton, ten tam ještě furt stojí? Já zkusím odstřelit, počkej. Sniper. Hezky do lávy. A je mrtvej. Hihihi. A nechal mi tam šíp, ten je hodnej. Asi tak nějak jsem si ho podal. Já jsem si prostě čekal za rohem, on po mně vystřelil, netrefil se, já jsem trošku popoles, vystřelil jsem a sestřelil jsem ho do lávy. Bylo dobrý. Tady dotěžím teďka, co jsem tady nechal. Tak, tady mám to železo, co mě počte. O, tak to železo tady nechám, protože pod ním je hnedka láva. A tu ještě něco bylo, tuším. Jo, to už jsem vzal, tady je železo. Mám těž trhujnu. Jo, Ty velkou. vole! Zase třeba Já se jsem střelil to do lávy. počul. Ten creeper. Aha, další jde. Já jsem to... Ne. Bacha na lávu. Počul, kámo, toho creepera.
Tak potom už tak řekni, až budeš ti portnout a odpojíš se přitom. Ty vole, já jsem ho úplně počul, to je svině. Co to svině, no? A tak... Problém je, že ho většinou slyšíš až na poslední chvíli. Sakra, skeleton. A já jsem v pasti. Ne, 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 já nemám jídlo. Já se nemůžu dojíst. Pomoc. Pojď sem. Já to počkám za rohem. Aaaa. Mrtvej. Ještě tady někde poblíž nebyla láva. Bych umřel. Creeper. Scheiße. Já se musím dojít, čekej. Já se tady zakopu a dojím se. Dobré, točku dolů. Dojím se a počkám, až se mi doplní HPčka. Ještě jsem si udělal to nový brnění, tyjo. Potom dáme to, ty pásce, no. Potom co dáme? No, já nevím, jak na tom budu s místem, ale... Už se začíná pomaličku sekat, a se bojím, že už nedochází zase místo na harddisku. Takže ty pasti jsme dali třeba šoči, až by jsem zase něco potrenderoval. My netočíme. Tak to ukončíme už, mě se to začíná fakt docela sekat. Aha, já bych dokopem zlato. OK. Tak já se tady, tak já zůstanu takhle zakopaný, čekaj, já se tady tak malinko zvětším. Počkej, lava, dia, ne. Já se fakt bojím, že už zase dochází místo na disku. Tak to tady si uděláme takovou kamennou komůrku. O, ty dva šípy, jak mám v sobě. Tak můžem? Mám tak. Jo, tak jo. Tak lidi, my to tam pro dnešek ukončíme. Děkuji vám za shlédnutí, doufám, že se vám video líbilo. Pokud vám nezapomeňte to ohodnotit, rádi se vaše hodnocení přečteme. Dneska to asi byl takový malinko relaxační díl. A příště určitě budeme tady v tom branchfindu pokračovat, že ano? Tak jo, a to je pro dnešní díl už opravdu všechno, ještě jednou vám děkujeme za shlédnutí a zase někdy, ahoj. Čus.